Ahoj, vítáme vás zpět u našeho dalšího videa. Díky velké popularitě našich kvízů jsme se rozhodli, že by byla určitě velká škoda v tom nepokračovat. Proto se dnes opět podíváme na 7 záludných otázek a samozřejmě jednu bonusovou typovací, takže si skóre můžete počítat třeba na prstech. Otázky jsme tentokrát vybírali z trilogie Hobbit, protože po předchozím Pánovi prstenů se to přímo nabízelo. Víme však, že si nejčastěji píšete o Star Wars, a tak už teď můžeme slíbit, že příště se zaměříme právě na ně, ale teď se nalaďte na Hobita a jdeme na kvíz. Video samozřejmě obsahuje spoilery. Vezmeme to rovnou od konce naším oblíbeným počítáním šípů. V posledním díle s názvem Bitva pěti armád se stal skutečně historický moment, když byl zabit drak Šmak. Oným člověkem, kdo draka srazil z oblohy, byl lučišník Bart. Utekl z vězení až na zvonici a z ní začal na Šmaka kropit šípy. Žádné nefungovaly, dokud mu jeho syn nedonesl jeden speciální, který se zabodl přímo do místa, kde drakovi chyběla šupina. My se tady ptáme, kolik celkově Bart vystřelil šípů na draka Šmaka? 2, 3, 4 nebo 5? Bylo to celkem 5 šípů a my máme štěstí, že drak měl zrovna náladu pronášet monology, aby měl Bart čas použít svého syna jako balistu. Při další otázce se vrátíme zase na začátek do prvního dílu. Poté, co Bilbo dohoní skupinu trpaslíků, aby se k ním přidal na výpravě k osamělé hoře, dostane oblíbený hobit proti své vůli poníka. Bohužel údajně kvůli alergii na koňské žíně kýchne a celý zděšený zjistí, že si doma zapomněl kapesník. Hobbit se pro něj chce vrátit, ale situaci zachrání jeden z trpaslíků, jenž si utrhne cár svého oděvu jako náhradu za kapesník. Nás tedy zajímá, kdo byl oným trpaslíkem. Byl to Dory, Bifur, Bofur nebo Bombur? Byl to Bofur, který uštědřil Bilbovi první lekci toho, že se na výpravě bude muset obejít bez kapesníků, ubrousků a svátečních šatů, jak později poznamenal Gandalf. Další otázka je opět z prvního dílu a pořádně prověří vaši všímavost. Jednou z nejzábavnějších vedlejších postav je jistojistě potrhlý Radagast Hnědý. Ten má mimo jiné zajímavý dopravní prostředek, sáně, které táhnou extrémně rychlí králíci z Rozgobelu. Otázka tedy zní, kolik králíků táhne Radagastův povoz? 6, 8, 10 nebo 12? Bylo to 12 králíků a jak víme, nestačí na ně ani tlupa z křetích vrků. V prvním díle Hobita ještě chvíli zůstaneme. Hned v úvodu se u Bilba přede dveřmi objeví neočekávaná návštěva. Je to jeden z 13 trpaslíků, jenž má v plánu se společně s Hobitem a Gandalfem vydat na výpravu. Návštěva však nezůstane jen u tohoto trpaslíka a později se začínají objevovat další a další. Každý z nás si určitě vzpomene na překvapený výraz Hobita, když se mu trpaslíci začnou množit přede dveřmi. Ale dokážete si vzpomenout, kdo z trpaslíků přišel jako třetí? Jsme si jistí, že to zvládnete levou zadní a tak vám tentokrát neukážeme možnosti k výběru. Tady to byl trochu chyták, jelikož třetí se objevili společně Fili i Kili. Takže pokud jste řekli alespoň jednoho z nich, můžete si přičíst bod. Poslední dvě otázky byly poměrně obtížné a tak vám teď trochu odlehčíme. Ve vesnici Hůrka, která se nachází na křižovatce východní a zelené cesty mezi Mohylovými vrchy a Eriadorem, stojí jeden hostinec. Objevuje se jak v Pánovi prstenů, tak i v Hobitovi, a to konkrétně na začátku druhého dílu. Můžeme tu tak zahlédnout jeho název, je to velmi známý hostinec a tak jsme si jistí, že budete znát jeho název. U prasečí hlavy, u skákavého poníka, u kamenného stolu nebo u zlaté podkovy. Byl to známý hostinec u skákavého poníka, který patřil rodině máselníků a byl oblíbeným místem pro hobity z celé vesnice i kolem jdoucí pocestné. Pojďme se ještě na chvíli vrátit k nečekané návštěvě u Bilba. Poté, co skoro všichni dorazí, začnou trpaslíci přesouvat stůl, aby se mohli všichni usadit, berou Hobitovi všechny zásoby ze spižírny a schání židle, kde se dá.
Nahluchlý Óin chce také jednu přinést, avšak Bilbo mu řekne, že tudle ne, protože to bylo křeslo po jeho dědečkovi. V tu chvíli také zmíní jeho jméno a my se ptáme, kterého dědečka bylo toto křeslo? Manga, Banga, Munga nebo Bunga? Bylo to křeslo dědečka Munga a na to se prostě nesedá. Pokud u nás ještě nemáte odběr, je to nejlepší možnost, jak nás můžete podpořit. Děkujeme a jdeme na 7. otázku. Jako poslední otázku před bonusovou jsme si připravili něco trochu z historie. Hned v úvodu 2. dílu se Gandalf s Thorinem sejdou, jak už jistě víte, u skákavého poníka. Zde čaroděj přemlouvá trpaslíka, aby sjednotil rodiny trpaslíků, které slibovali věrnost Thorinově trůnu. Naše otázka tedy zní, víte, kolik přesně bylo těchto rodin či armád? 5, 6, 7 nebo 8? Bylo to 7 rodin, bohužel se jejich sjednocení pro osvobození Ereboru úplně nepovedlo a tak místo 7 armád vyrazil Thorin pouze s 12 trpaslíky, čarodějem a naším milovaným hobitem. Na závěr jako vždy máme pro vás připravenou bonusovou neboli typovací otázku. Typovací je to proto, že skutečně jen velmi malé procento lidí dokáže v našem kvízu správně zodpovědět i námi vybranou bonusovou otázku. Na úplném závěru posledního snímku Bitva 5 armád se Bilbo vrací z výpravy zpět do své nory. Zde však zjistí, že všechny jeho věci se dostaly do dražby, jelikož od Bilbova zmizení uplynulo více než 13 měsíců a tak je považován za neboštíka. Nás tedy zajímá, vzpomenete si, v kolik hodin aukce začala? Bonusová otázka je samozřejmě bez nápovědy. Aukce se konala přesně v 10 hodin 22. června, jak bylo možné zahlédnout na ceduli dražícího stolku. A pokud jste i toto věděli, tak se bez žádného ostychu můžete považovat za skutečného hobitího experta. Rozhodně nám nezapomeňte do komentářů napsat, jak se vám dařilo a také na jaké téma byste si přáli vidět další kvíz. Pokud se vám kvíz líbil, určitě zkuste naše předchozí, ať už na Pána prstenů, Hru o trůny, anebo třeba Stranger Things. Samozřejmě budeme rádi za každý like i odběr a těšíme se na vás zase příště, vaše filmová 7.